dámy a pánové, na pódium přichází Dominik Heřman Lev. Já vám řeknu, co mě překvapí, co mě vytáčí spíš. Jo? Mě vytáčí, když mi mý známí, mý dobrý přátelé na Facebooku začnou posílat a oni nějak jednou začnou, tak jim to nějakou dobu vydrží. Jo? Takový ty životní moudra, podle kterých bych měl asi začít žít, nebo co. Jo? A oni to mají vymazlený, jo? To je už jako fotka dneska. Jo? Ale tam je problém jedna věc, že já ty lidi dobře znám. Vždyť já tě znám. Vždyť už na střední si podváděl a stejně jsi měl trojky a teď je z tebe jako Gandhi, jsi se jako osvítil a jako rozdáváš teďka moudro. Víš, co tam pošle fotku, já nevím, tam je nějaká pláž, zapadá tam slunko, je tam silueta nějaký dívky a tam je napsáno, když se pro něco rozhodneš, dej do toho 100%, nebo to nedělej vůbec. Nebo tam jsou nějaký koleje, které se zbíhají na horizontu a tam je, měj svůj sen, jdi za ním a dosáhneš všechno na světě. A nejhorší je, žij každý svůj den, jako by to byl tvůj poslední. No co to je? To je úplný blábol tohle. To jsou do života úplně nepoužitelné věci. Jako, už to první ne, když se pro něco rozhodneš, dej do toho 100%, nebo to nedělej vůbec. Ježišmarja, tak jako většina z vás tady předpokládám, že jste přišli, koupili jste si vstupenku, takže děláte někde ve firmě a tak víš, že dělat ve firmě na 100%, to je to poslední, co tam musíš dělat. Počkej, ty se musíš tvářit, že děláš na 100%, to jo, jako, jo, ale výkonově, tak 65. Jo. Počkej, hele, žádný šéf, žádného oddělení, ani firmy, si k sobě nevezme nějakého blba, který tam nastoupí v pondělí a hned začne dělat na 100%. Vždyť on by mohl ještě do víkendu něco zlepšit. A udělá z něj a ze všech ostatních lemply. Jako když nastoupíš do práce a začneš hned první den dělat na 100%, no tak tvý výkony už můžou jít jenom dolů. A když tam nastoupíš, tak na 65. Každý rok přihodíš procento dvě. Za pár let odjedeš jako generální ředitel. Staneš na odchod zlatý hodinky a pff, golfový hole. Tohle třeba, co tady dělám já, tohle, to vystupování, tohle, to je tak 75%. Max jako, neblázni. Kdybych tady jel humor na 100%, tak tady začnete umírat smíchy. Na takový kšeft už tě po druhý nepozvou. To není dobrý pro můj biznes. Počkej. My jsme měli kolegu a ten nás sprudil přesně tímhletím mrčením, ne? On říkal, hele, já už jsem dospěl, já už mám jako svoji cenu, já už mám svý názory, já už si vybírám, jo? Prostě a já, když si vyberu něco, tak dám vždycky 100% anebo nic, jo? Dobrý. My jsme teď vystupovali na jedné akci a tam v rámci charity za ním přišli, aby šel dávat krev. No a už s náma nejezdí. Musíš přemýšlet u toho trochu. Ale pak jsou věci, které by měly být na 100% a tam se lajdačí. Jo? To je jako, když půjdeš třeba do drogerie a koupíš si nějakou tu desinfekci, viď? Ten Domestos Savo, nebo to je jedno nějakou značku, a na té lahvi je napsáno, že to zabije 99,9% všech bakterií. No to už v té práci do prdele nemohl zůstat někdo o čtvrt hodiny díl, aby do té kádě nalil ještě decku toho chlóru, toho jedu, zamíchal to expedice 100%. Pff, ne, já nevím, oni to míchají asi v pátek odpoledne, on už chtěl na chalupu, vole, mrdám, odložil to, vole, oni to zabalej, 99,9.
Máš chřipku v celé republice. Měj svůj sen, jdi za ním a dosáhneš všeho na světě. No, to asi ne, že jo, vole. To je taková ta vějíčka pro tu většinovou neúspěšnou společnost, že jo. Tahle ta filozofie má dva základní limity, kámo. Věkovej a finanční. Váš je ten věkovej. A finanční je vašich rodičů. Jo? Protože měj svůj sen a dosáhneš všeho na světě. To má dítě, tak do 14 let tam se to láme. Tam se rozhoduje. Jo? Ale pokud v té době nemají tví rodiče prachy, no tak to se nemusíš ani budit. Vole. Tahle ta filozofie je nejenom hloupá, ale je i zlá. Upřímně je to zlý. Co všichni ty lidi, co dělají třeba v Kauflandu na kase? Vole. Celý den, vole. Pip, pip, pip. Co tyhle ty lidi? Ty taky měli sny. Pojď, no to se nesměj. Jejich sny nebyly o nic horší, než sny třeba toho golfisty Tigra Woodse. Nikdo z těch lidí, co dělá v Kauflandu na kase, tak nevyrůstal a neměl ve svým dětským pokojičku vylepený náborový plakát z Teska. Franta, oženíle tisíc položek bez torna. Nikdo. A přesto je daleko víc lidí zaměstnaných v hypermarketu, než je špičkových golfistů. Proč? Protože jejich rodiče v ten pravý čas neměli prachy. A tak si řekneš třeba, že se tady opírám do lidí, kteří dělají manuálně. Tak podívej se, co dělám já. Podívej se, co dělám já. Já tady mluvím k lidem, kteří u toho chlastají a žerou. Jako vy jste moje budoucnost. No to se rozhlídni, to ti musí být jasný, že já jsem úplně v prdeli. No to si zatleskejte, to si zatleskejte. Myslíš, že jsem tady chtěl, jako, že můj sen byl dělat tady kašpárka, vole, pro opilí tady, ne. Já měl dětský pokojček, kámo, já měl plakát, já tam měl sportovce, umělce, jo. Chtěl jsem to táhnout dál, být lepší. Dneska už jenom nechci být nejhorší. Já už dneska jenom potřebuju někoho, kdo je na tom hůř než já, aby mě trošku motivoval k nějakým výkonům. Jako můj život, upřímně, můj život je, když si vybavíte na základce, když jste byli, hrali jste venku nějakou hru, potřebovali jste dva týmy. Tak jak to probíhalo? Dva nejsilnější byli kapitáni a pak to jelo, viď? Franta, Jonáš, Petr, to... Kámo, tam jsi se dozvěděl, jak si stojíš v kolektivu. Protože ty jsi samozřejmě nikdy nebyl kapitán, že jo? Jenže oni tě nevybrali ani jako druhýho, ani jako třetího. Tak jsi tam chodil vzadu, viď, a říkal, ty vole, jako... Hlavně, aby mě nevybrali jako posledního. Protože proč? Protože když tě vyberou jako posledního, tak si tě vlastně nevybrali. Tak si jenom zbyl. Kdyby tam byla ta tlustá breca z osmičky, co má úlevy na tělák, páč má kyčle, tak by si vzali jí, ale ona tam není. Takže tam stojí. A víš co, oni ti to dají ještě sežrat. Ty týmy už jsou vybraný, tvůj kapitán je na řadě, on ještě udělá takový to... Tak pojď. Kamaráde, a tohle gesto a tahle věta, to určí tvoji roli i v tom tvým vlastním týmu. Protože vy budete hrát vypíjenou a do tebe se bude trefovat tvůj vlastní tým. A upřímně, o tom je můj život dneska. To zapomeň, že chci být někde první, nebo nedej bože nejlepší, ne. Jenom nechci být nejhorší. A jsou na to určitý triky. Já můžu říct, každý kluk, každý muž a každý chlap by měl mít svého osobního blba. Ne, prostě někoho, kdo je na tom hůř než ty.
Jo? Někdo, kdo má prostě debilnější práci, hnusnější manželku, vojetější auto, děti s ADHD, tchýni naživu, prostě život v troskách, někdo, kdo je, někdo, s kým si dáš v pátek sraz, aby si na víkend trošku nabůstoval sebevědomí. A víš, jako, pff, že jsi na tom ještě dobře. A já ho mám, takže on je... Já ho mám. A on tady není, takže já o něm můžu mluvit, jo? A já vám řekl, to je kluk, tomu bylo 35, doteďka mama hotel, jo? Prostě u rodičů v pohodě, ale to asi spousta lidí, jo? Nicméně teď se jako zmátořil, koupil si byt na hypotéku, kluci mu pomáhali, děvčata mu radili hodně, jo? Vždycky mu říkali, prosím tě, hlavně nezapomeň, až si budeš prát, tak nezapomeň, že musíš prát barevný a bílý odděleně. No a on šel a koupil si dvě pračky. No tak to, když slyšíš, tak si řekneš, no tak to jsem na tom ještě dobře, vole, to jsem ještě jako king on the hill, jako. Žij každý svůj den, jako by to byl tvůj poslední. To je nejvíc. Tohle nejvíc sdílej ženy. Ženy romantičky. To je jejich představa ideálního partnera. Jo? Spolehlivé, ale ten plamen v očích, rozumíš? Je ten James Bond 007 povolení zabíjet, ale prosím tě, ať seš do 8 doma, jo? A vem ty odpadky sebou. Týpek, co jedním pohybem ruky umlčí otravního souseda, i dá orgasmus, jo? Slyšíte to ticho tady? Se nestane nikdy. Dámy, já vám jako nechci tady brát iluze, ale musím vám říct jednu věc. Kdybych se já tady dnešní večer rozhodl žít, jako by to byl můj poslední večer, no tak i vy si budete přát, aby to byl váš úplně poslední večer. Protože hned po skončení tady toho vysílání, nebo natáčení, nebo vystoupení, bych měl sex s třema nejhezčíma holkama, co jste tady. A z toho, jak suverénně vám to říkám, vám musí být jasný, že váš souhlas by k tomu vůbec nebyl potřeba. Protože upřímně, dámy, já chci říct jednu, počkej. Upřímně. Pod touhle slupkou jemného gentlemana se skrývá obyčejný sexuální predátor, který ho drží na úzdě jenom jedna jediná věc. A to je zejtřek. To je fakt, že bych se zítra musel stydět před svojí maminkou, až by mě tam policajti přivedli v klepetek, vole, musel bych tady vysvětlovat, proč jsem se tady obnažoval v duplexu, proč jsem vám šahal na ňadra bez dovolení. Každý chlap, co je dnes večer tady, kdyby žil svůj večer, jako by to byl jeho poslední, tak by se zítra styděl před svojí maminkou. To je. Ten týpek, co nám běhá na Petříně, jaro, léto, podzim, zima, je tam pořád. Jo, vždycky vyběhne spoza nějakého keříku, viď, má ten baloňák, viď, vyběhne a... A pak zmizí někde v houští. To je úplně normální chlap, který jenom žije svůj život, jako by zejtřka nebylo. Podle návodu, který jste mu vy sami poslali, dámy. Taky chci říct jednu věc, dámy, pokud nebude žádný zítra, není žádný zítra, tak zapomeňte nějaký pozvání na baru. Jo, hele, co piješ, jak jo, panáka si dáš, co smluvím. Pozvání do kina, do divadla. Dárky, šperky, jo. Romantické písničky, básničky, všechno konec. Protože dámy, upřímně, tohle to všechno jsou pro nás investice do zítřka. To jsou pro nás investice za to heslo do toho dámského klína. To je ta fronta na vízum do Kundalendu, který my musíme vystát, abyste nám dali razítko do pasu. Pff, no ty můžeš, pff, ty taky, no ty ještě pracuj, ale, pff, ale ty můžeš. Pff, no.
Ale pokud nebude žádný zítra, tak cena dámského pohlaví padá strmě k zemi. Přiběhá takový ten zelený Alza zmrt. Drazí pozemšťané, drazí pozemšťané, pičky za nula, pičky za nula. Čemu ty se směješ, vole, řekni. Chceš chlap, řekni mi, čemu se směješ. To je nejhorší část mých výstupů. To je šovinistický, je to v podstatě sprostý, je to v podstatě o znásilnění, ty tady tleskáš, a kdybys neslyšel nic lepšího. No stoupni si, ať tě viděj, vole, stoupni si. No stoupni si. Já mu řeknu, stoupni si, on si stoupne. Neuvěřitelný, ty. Jenom v duplexu, ty. Jenom Pražák normálně, řeknu ti jenom. Slyšel jsi to mlasknutí tady v tom sále? Slyšel jsi to? To se pro tebe zavřely všechny pičky tady, co jsi. Jsi myslel, že přijdeš, zaskóruješ dneska. S tímhle názorem světovým ani hovno. Protože pokud nebude žádný zítra, tak se z každého chlapa stává obyčejný diabetik v cukrárně. Který ví, že by neměl, ale on už se zítra neprobudí, takže co? Jako? A takový tam nebude sedět na židličce, nohu přes nohu a papat dortík stácku. Jen tam nebude konverzovat způsobem, o, mohl bych vás prosím požádat o kousek tam toho růžového. Ani hovno. Ten se rozeběhne a skočí do těch dortů, rozumíš, začne se v tom rochnit, rozumíš, dá si bílý dorty, i černý dorty si dá samostatně i dohromady, vole, to tam pošle, vle, vyplení, vle, marokánku, indiánku, vle, vylíže krem role, čokoládový hvězdy, vyplení celou tu cukránu, nakonec zhebne upocenej, umolouzlenej takhle v rohu. Ale šťastný. Takže dámy, buďte rádi za to, že zítra je taky den. Díky moc.